Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a pokud jste poznali podle názvu, ano, je to další video, pravda nebo úkol, pokud jste viděli na mém kanálu už to je natočeno s Lubošem a s Lukášem, ten video zase koukněte, máte to tady a dneska natáčím s Lukášem. Čau. Takže jdeme na to? Jdeme na to. Tak jdeme na to, dejte like, odběr a naše Instagramy máte v popisku. A jdem na to. Takže lidi, teďko je na sadě Lukáš, první, takže Luky, co si vybereš, pravda nebo úkol? Pravda. Pravda, ok, mačkám. Máš před kamarády nějaký tajemství? Nemám. Nemáš? Dobře, tak teďko já. Úkol nebo pravda? Úkol. Po zbytek hry nesmíte mluvit, pokud s vámi někdo nezačne rozhovor. Ještě jednou. Po zbytek hry nesmíte mluvit, pokud s vámi někdo nezačne rozhovor. Rozhovor. Takže nemám mluvit jako. No. Takže já teď budu mlčet a tak teďko 1, 2, 3 a mlčím. Takže dobrý. Pravda nebo úkol? Pravda? Pravda, ok. Bojíš se zubaře? To je pravda. Ano. Bojíš. Jo, bojím, no. Pravda nebo úkol? Teďko jde pravdu. Píšete si deník? Ne. A Luky, pravda nebo úkol? Pravda. Jaký byl váš nejlepší nápad v životě? Ale nejlepší nápad v životě? No. No. To bude těžké. Jak to má na to odpovědět? To je těžké. To je složitý. Jaký byl váš nejlepší nápad v životě? No, můj nejlepší nápad, všechno rozebrat, jo, prostě nějaký bedny, nevím co. A prostě něco dát, něco rozmontovat, něco zase smontovat. Ten dopravda nebo úkol? Úkol. Další 2 kola nesmíte pohybovat zpomaleně. Takhle, další 2 kola se musíte pohybovat zpomaleně. Zpomaleně, takže mohu chodit pomalu jako. No další 2 kola ty pádně. Takže 2 kola. 2 kola a se musíte... Zpátky a dopředu, zpátky a tam. No asi tak, no. Tak jo, takže já si pojdu, vezmu si kameru a jdu na to. 2 kola. No je tam 2 kola, no. Další 2 kola se musíte pohybovat zpátky a zpomale, tam. Zpomale, no. Tak jdu na to. Nemají pomalu. Pomalej, no. Trošku to je sníh, lidičky, takže to dělal blbě. Teď můžu zpátky. Jo, mám jsem kous. Takže jsem to splnil, lidičky. Pravda nebo úkol? Úkol? Úkol, jo, teďko. Nakreslete něco na osobu po své pravici. Ale jako nemusíte už jenom mít takhle. Po pravé pravici. No, tak je. Pravé pravici. Jo, něco na osobu po své pravici, to je jedno. Třeba na to tělo, tady co mám. Počkej. Super. Tak. Dej mi pravdu. Pravda, jo? Jo. Dáváte si raději dárky nebo je dostáváte? A spíš dostávám. OK. Pravda nebo úkol? Pravda. Jak se jmenovala vaše oblíbená hráčka v dětství? Herečka. Hráčka v dětství. Hračka. No. Asi Vláčka. Vláčka, tak jo. No. To je. Ty? No. Tak dej mi pravdu. Pravda. Umíš plavat? Pokud ano, plaveš rád? Už jsem dlouho neplával, takže moc ne. Takže, dobrý. Úkol nebo pravda? Dáme úkol. Úkol. Vezměte si s ním hráčem na 15 minut. Z více hráčů vám vybere partnera. No. Počkej, ještě. Vezměte s ním hráče na 15 minut. Více hráčů. Máš vzít
jako kamaráda, jako mě, No. na 15 minut a zbytek hráčů vám vybere partnera. To nám nevychází, protože jsme jenom my dva. Jenom 2 to nám nevychází líčky, Takže mám dát další úkol. takže dá další. No. Řekněte opravdu špatný vtip, tak abyste rozesmáli všechny hráče. Takže já jsem ho rozesmál, až vymyslel jaký vtip. Tak já nevím. Jaké vtip, ale jaké, že? To je jedno, jak něco vymyslí. Tak třeba... já jdu numer 2, já jdu numer 2. No takže už se zasmál, takže jsme to splnili. Dej mi úkol. Dám ti úkol. Požádejte ostatní hráče o povolení, když chcete po zbytek dne použít toaletu. Tak to nemáme. Tak to nemáme, takže jdeme asi Nevím, další úkol. další. Udělejte si vtipné selfie a se všemi hráči. A nemusím to zase veřejnovat nikam. No musíme. To je nějaký vtipný selfie, jo? No nějaký vtipný selfie, no. Tam vidím druhý mobil, vidičky. On mám štěstí, že mám teď mobil. Takže počkejte chvilku. Takže vidičky, mám teď telefon a jdu udělat vtipný selfie. Takže koukejte. Mám tam časovač, takže jdem na to. No, mám to. Ukaž to na kameru. No, ukážeme. Ta trošku svítí slunce. No. Počkej, takhle. Jo. No, něco tam vidím. No, bude to rozmazaný. Já vám to když tak dám screen do toho videa. Jo. Takže takhle. Takže máme to vždycky. Takže dej mi kameru. Tak. Tak. Já si vyberu pravdu teďko. Pravda. Jo. Máš ráda rychlá auta? Mám rád rychlá auta, to bylo easy, takže mám rád. Dobrý, no. Tak teďko já na tebe se budu ptát. Pravda nebo úkol? Pravda. Kdybyste se mohli stát profesionálním sportovcem, jakýmkoliv sportu, který sport byste si vybrali? Jaký sport, jakože? Jo. Asi šipku. Šipku, dobře. A já si vyberu úkol. Ukažte všem poslední fotku, kterou jste pořídil k telefonu. To už tady asi jednou. To už bylo. To je další. Lidi, jestli si pamatuje z minulých sériích, Co to je? tak tady je, zkuste si olíznout loket. A jo. Tady už to jednou bylo, to už jednou. Ale nemůžu, to je zima, nemůžu v tričku. Nemůžu, no, takže nic. Takže přeskočíme. Myslete krátkou báseň s použitím slov jablko a láska. Tak tam jde pravdu, radši ty úkoly jsou nějaký ty. Tak tady dáme pravdu, teda, jo? No, pravdu. Hraješ počítačové hry? Nehraju počítač, ani nemám, takže nehraju. To je dobrý. Takže... To mám spánu vidičky, takže... Jdeme na poslední už, takže teďka se ptám poslední. já. Takže lidi, pravda nebo úkol? Tak mi dej pravdu. Jste optimista nebo pesimista? Ani jedno. Ani jedno. Tak jo. Takže lidi, jsme u konce videa, pokud se vám líbilo to video, dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa s Lukášem.cz a máte ho popisku Instagram i YouTube kanál a my se ho učíme a čau. Čau.